Vítejte u videa, ve kterém si představíme další počinek společnosti Yood Technology, kterým je atomizér postavený na kajfuňáckém systému a s názvem AGA T7. AGA T7. Klasicky uložena opět v krabičce, která je charakteristická pro Yood Technology. Takže šup. Jedno patro, vlastní atomizér. Druhé patro, nebo druhá strana, jak si kdo vybere. Návod k použití, seznam dílů, servisní balíček. Který obsahuje použité okroužky, kousek knotu, použité šroubky, odporový drát, těsnění středové osy a imbusový klíč, který se používá na šroubek, kterým se provádí plnění atomizéru. Takže to je servisní balíček. No a vlastní atomizér. Vlastní atomizér má rozměry, délku bez drip typu, který není součástí ani dodávky, 58,77 mm. Průměr 22 mm. Hmotnost 78,5 gramu. No a co to vlastně je? Takže osazen závitem 510 se ředitelným středovým kontaktem. Možnost regulace přísunu vzduchu, otvor pro závit pro drip tip 510, plnící šroubek, nerezová ocel, pyrexové sklo, signováno Yood AGA T7. Tak, jak to rozebrat? Takže v první řadě jde sundat tato čepice, jde sundat spodek s tímto ústrojem pro přivsávání vzduchu. Začneme tedy z vrchu. Při sundování čepice pozor, ať vám nevypadne pyrexový tubus. Dále krycí kroužek. No a nyní se dostáváme k jádru, z kterého je patrné, že AGA T7 je na kajfuňácký způsob, tedy se zvonečkem. Takto. Žhavící systém lze namontovat dvojatě, tedy dual coil. Zde jsou přisávací otvory pro liquid. A zde jsou dva plusové kontakty, zde dva minusové kontakty. Plus minus jedna spirálka, která je na spodu, a plus minus jedna spirálka, která je křížem nad spodní spirálkou. Takže zde se žhavící systémy montují nad sebe křížem, anebo lze použít pouze single, tak jak použiji já, a použije se jenom spodní část kvůli vzdálenosti od
přisávání vzduchu, které je tudy. Dále jde z atomizéru sundat ještě spodní část. Při demontáži spodní části doporučuji nejdříve povolit tento šroubek středový a potom teprve rozšroubovat tuto spodní základnu. No a zde je ústroj pro plusový kontakt. Zde jsou uchyceny plusové sloupky, které jsou odizolovány. A zde je třeba i jako náhradní v servisním balíčku toto středové těsnění. Nesprávně jsem teda uvedl, že to je středové těsnění, když ono to středové vlastně není, nicméně je to ke středovému kontaktu. Tak, to je spodní část. Zde se provádí i regulace přísunu vzduchu. Je vhodné si takto našroubovat, nařídit si přisávací otvor, jak budeme potřebovat. Musíme počítat s tím, že jsou zde tyto otvory dva. A potom po dotažení se nám již tento kroužek nehne. Takže při regulaci je nutné takto povolit, pocuknout si do polohy, která nám vyhovuje, a dotáhnout. No a následně, i když tak teď koukám, jak jsem mluvil o tom středovém těsnění, středové těsnění je i na středové ose, takže jsem se za stolik nemýlil. Takže středový kontakt našroubujeme na místo, kam patří. Tak. No a můžeme osadit nějakým žhavícím systémem, naplnit a uvidíme, jak nám tento kajfuňácký systém v podobě Agáty 7 bude fungovat. Žhavící systém je připraven. Jak jsem říkal, pouze single. Druhé dva poly nechávám volné, protažená vata, která je obtočena až i k dalším přisávacím kanálkům, které jsou určeny pro spirálku druhou, tak aby bylo vše zásobeno tak, jak má být. Takže teď už jenom zakápnout. A zpětná montáž. Takže zvoneček v první řadě. Tak, řekl bych, že mi tam trošku překáží ta vata, ale to se podá. Tak, krycí tubus. Pyrex. A zde. Těsněníčko uteklo. No a zde je potřeba ten
imbusový klíč pro tento šroubek k plnění. Tak já si to tady takhle mírně naplním. No, a jdeme na to. Tak mě samotného moc zajímalo, jak se tenhle ten kajfuňácký systém v kabátě Youth Technology, potažmo Agaté 7, bude, nebo jak se osvědčí. No a málem mi skoro nezbylo ani na vyzkoušení na video, jak jsem z toho mocně tahal. Jsou to bouchlí kamna. Mám tam jednu spirálu s odporem 1,8 ohmu. Cpu tam 14 W. A jde to naprosto dokonale. Takže hlavně se s tím moc nepárat. Nabouchat to tam a ono to nějak kouřit bude. To je prosím jedna spirálka. Co tam udělají ty dvě, to netuším a myslím si, že by to pro mne ani nemuselo být. Takže Agaté 7, kajfuňácký systém, super systém. Mějte se pěkně a u dalšího videa se budu těšit. Na shledanou.